protože našemu dnes nepřítomnému basákovi to vlastně byl naposledy, kdy jsme ji takhle hráli, protože on si ji takhle přál. Takže určitě to poznáte, já to snad ani nebudu prozrazovat. Jo, to nám nepřihrál. A nebo že bychom to... Přes mikrofony to byste nepřežili. Ne. Naopak, nebudeme... užijete si našich brásek zblízka. Ne, já nemám kudy. Ale ne podles, je to podles, ale pak se vždycky narovnej. Jak říkal Jára Cimerman. Třetí řady utečte, když tak, jo? My se nebudeme zlobit.